Co je to GLOBE? Globální učení a pozorování přinášející prospěch životnímu prostředí. GLOBE je jednotně podporován americkou NASA, Národním úřadem pro letectví a kosmonautiku a Národní vědeckou nadací. Dnes je do programu zapojeno více než 110 zemí celého světa. Jedná se o mezinárodní vědecký a vzdělávací program, který vznikl ve Spojených státech amerických roku 1995. Poskytuje studentům i široké veřejnosti možnost podílet se na sběru různých dat z oblasti atmosféry, biosféry, hydrosféry a pedosféry. Ta jsou vyvinuta odbornou veřejností a ověřena učiteli. Studenti, učitelé, vědci a všichni lidé z celého světa společně pracují, abychom porozuměli, udržovali a vylepšili životní prostředí na naší planetě na místní, regionální a celosvětové úrovni. Toto je vize programu GLOBE. Vzdělávací centrum Teresa je od roku 1995 národním koordinátorem tohoto programu v České republice. Teresa vznikla v roce 1979 jako parta vysokoškoláků, která se začala podílet na ochraně Prokopského údolí v Praze. Zde si tato parta založila terénní základnu. Od počátku 90. let Teresa vytváří různé ekologické projekty pro školy z celé republiky. Dnes je do nich zapojeno na 750 mateřských, základních i středních škol. Slavnostní zahájení 20. ročníku GLOBE Games proběhlo v prostorách městského kulturního střediska Beseda pod záštitou Ministerstva životního prostředí, Ministerstva školství, hejtmana kraje Vysočina a starosty města Moravské Budějovice pana inženýra Vlastimila Bařinky. Po úvodní básni, kterou přednesla Jaroslava Jadrníčková, znova klíč od domova. Zde jako vzácný host promluvila zástupkyně americké ambasády v Praze, paní chargée d'affaires Kelly Adam Smith. Good evening, everyone. Dobrý večer. Thank you so much for the invitation to help open this 20th Globe Games, Globe Games 2017, here in beautiful Moravské Budějovice. I want to say a big thank you to the Teresa Association for leading GLOBE for so many years and to continuing your efforts to further advance scientific learning in the Czech Republic. I'd also like to thank the elementary school TGM for organizing this wonderful event. You're bringing together over 250 students and teachers and not only just from the Czech Republic, but I understand we have representatives from other European countries here as well tonight. I'm really proud to be here representing the U.S. Embassy and the United States tonight, because as many of you know, the GLOBE organization actually started in the United States. It was founded in 1995 by our former Vice President Al Gore in honor of Earth Day. The name GLOBE is actually an acronym. It stands for Global Learning and Observations to Benefit the Environment. And in fact, once GLOBE was launched, it became a global phenomenon. Today, it's active in 114 countries. And what's great about GLOBE is not that it has just educated a generation of scientists, but it's also made over 100 million scientific observations available to researchers all over the world. It's wonderful to see that in the last 20 years, GLOBE, the GLOBE project in the Czech Republic, has grown into one of the most recognized, successful, and respected components of environmental education in the country. And that's why the U.S. Embassy continues to support GLOBE here. We support projects such as GLOBE Games, and also the GLOBE Star Awards, which we hosted back in February at the American Center. We also like to increasingly support scientific programs involving students, especially those that are related to robots, which I understand is actually a Czech word.
I look forward to seeing many of your projects tomorrow, and I want to congratulate you on the completion of your hard work. I wish you, over the next 3 days, a lot of success, a lot of fun, and lots of new good friendships. Congratulations. Děkuji za pozornost a za potkání. 160 žáků a jejich učitelé si vyslechli uvítací proslovy starosty města Vlastimila Bařinky. Já bych vám chtěl popřát, abyste ty 3 dny strávili velmi příjemně a věřím tomu, že nejenom vy studenti, ale i pedagogický sbor a všichni, kdo to organizují, si tady užijou pěkné dny až do neděle. Přeji vám ještě jednou dobrý večer. Dále ředitele školy Miloše Březiny. My jsme se na vás skutečně na všechny těšili. Když jsme tenhle program začali připravovat, tak jsme si ani neuvědomovali dopředu, co nás všechno čeká. Byla to velká výzva, ale myslím, že jsme sestavili tým, který se o práci rozdělil a že nakonec ten program dopadne k veškeré spokojenosti. A máme z té práce radost. Největší radost jsem udělal pravděpodobně, nebo jsme udělali i všem žákům naší školy, protože zítra mají ředitelské volno. A věřte, nevěřte, oni z toho měli radost. Budou nás ale zpozdáli sledovat a těšíme se tedy na výstupy této práce. Já bych na závěr svého vystoupení měl 2 taková přání. Aby se vám v našem krásném městě Moravských Budějovicích skutečně líbilo a v naší škole, základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. A 2. přání, aby se podařilo společně naplnit všechna očekávání a cíle, které jsme si pro Globe Games tohoto ročníku dali. Děkuji vám za pozornost, ať se vše podaří. A nakonec ředitele vzdělávacího centra Tereza, Petra Daníše. A dělá mi stejně velkou radost, že jsem viděl i nějaké nové tváře. To znamená, že ta naše Globe komunita roste a obnovuje se. Chtěl bych poděkovat starostovi městu a samozřejmě řediteli a celé škole a všem učitelům za odvahu. Myslím si, že to není jednoduché pustit si do města a do školy 300 lidí. Mladých lidí, dokonce i z 50 učiteli. Co kdyby tady zůstali, že jo? Připravili jsme si pro tebe takový drobný kvíz, jo? Soutěžní otázku. Co je to rozeta? Za A. Je to součást vyorávače brambor, který byl v roce 1912 vynalezen v Moravských Budějovicích. Za B. Je to sonda Evropské vesmírné agentury určená pro výzkum jádra komety? Nebo za C. Moravsko-budějovická hudební skupina s dlouholetou tradicí a širokým repertoárem? Já to nebudu asi říkat ne, aby mělo šanci publikum. Tak, to je šalamounské, tak řekni svůj tip. Tak A. Je to za C. Já to taky vím úplně přesně, to za B. Že Rosetta je, lépe byla vesmírná sonda zkoumající jádra komet, ale měl pravdu i Petr Daniš. Je to skutečně také důležitá součást vyorávače brambor, tedy nejslavnějšího místního vynálezu, ale pravdu měl také Tomáš Dopita. Neboť Rosetta je slavná moravsko-budějovická hudební skupina, která vám zahraje na kytary a flétny od lidových písní přes Beatles až po dnešní populární muziku. Následovalo vystoupení žáků školy z hudebního kroužku Rosetta pod vedením Alexandry Rosové a její dcery, kteří předvedli skvělou hru na kytary a flétny. Večerem provázeli Jan Blažek a Radka Vašičková ze vzdělávacího centra. Jejichž úkolem bylo i krátké představení škol, které přijeli ze všech koutů České republiky a dokonce i ze Slovenska a Belgie, aby mohli bádat a sdílet své celoroční projekty. Tak jako první si představíme pořádající školu,
Základní školu Tomáše Garrigua Masaryka Moravské Budějovice. Je to Globe škola, je to zároveň ekoškola a nyní i spolupořádající 20. Globe Games. Základní škola a mateřská škola Dělnická z Karviné. Je tady taky střední průmyslová škola Karviná. Přátelé, a Karviná do třetice, Gymnázium Karviná. Gymnázium Globe Brno. Globáci ze základní školy Bystřice nad Pernštejnem. Gymnázium Česká Třebová. Česko-anglické gymnázium České Budějovice. Tak teď tady máme jedno moravské město, které leží v jihočeském kraji. Jsou to Dačice. Další školou, která je na Globe Games vůbec poprvé, je základní škola a mateřská škola Dolní Domaslavice. Prosím vás, ukažte se nám. Z Dubňan nám přivezli příběh o živé vodě. A ze samého jihu Moravy se přesuneme opět na sever do základní školy a mateřské školy Frýdek Místek Lískovec. Tak, další je gymnázium doktora Aleše Hrdličky Humpolec. Dále tady máme gymnázium Kadaň. Dneska jsem se na to díval, že také letos slavíte 20, že to bylo přímo před 20 lety, co jste vstoupili do Globu. A jediná pražská škola na těchto Globe Games jsou to Kunratice. Globáci ze základní školy Ledeč nad Sázavou. Schola Humanitas Litvínov. Základní škola Mánesova Otrokovice. Základní a mateřská škola Píšť. Základní škola Pomezí, máme i tady. Je to základní a mateřská škola Svitavy. Držitelé letošního ocenění Czech Globe Star. Základní škola Třebíč, ulice Kapitána Jaroše. O církevní základní a mateřskou školu ve Zlíně. Je to základní škola Vsetín Rokytnice. Základní škola a gymnázium Vítkov. Přátelé, a máme tady dalšího nováčka na Globe Games a ještě tomu z prvního stupně. Je to základní škola a mateřská škola Třebotov. Na základní škole Josefa Bublíka zkoumají vlastnosti rostlin a uhlíka. Máme tady Bánovák. Máme tady úžasnou slovenskou střednou odbornou školu Svit. A teď prosím velký potlesk pro jediné až na Slováky teda zástupce zahraničí. Přijel k nám tým z Belgie. Welcome the Globe team from Bischöfliches Institut Bullingen from Belgium. Their project is called First Phenological Garden in Belgium. První fenologická zahrada v Belgii. Poprosíme, aby nám zamávala taky Tereza, vzdělávací centrum, které spolupořádá. Dobrý večer. Já teda vzhledem k tomu, že toto setkání je takové krásné výroční 20. tak za naší školu Tomáše Garrigua Masaryka jsem si dovolila přinést všem Terezákům takovou milou sladkou pozornost. Musíme zapomenout na novináře, zacvakáte nám aspoň foťáky, jste tady, zamáváte, tak potlesk pro novináře. Tento slavnostní večer byl zakončen dramatizací jedné z místních pověstí s názvem O ztraceném pokladu. A já moc dobře vím, jaké má tatínek plány. Chce, abych se ho vzala. Třeba ti nebude chtít? Vinsku, jak můžeš? Úkolem této dramatizace bylo navodit atmosféru celých Globe Games, které se nesly v duchu hledání klíče od domova. Třeba ho přepadli ti labkové, co se potulují po lesích. Ne, ti ne, o tom bych věděl. Divadelnímu kroužku naší školy pod vedením Věry Pokorné a Pavlíny Inderkové se představení velice vydařilo. Blázne! Všechny vás nenávidím! Všechny vás proklínám! Kate, konej svoji povinnost! O čem svědčilo nejen naprosté soustředění všech diváků, ale i bouřlivý potlesk na konci.